Takže ještě jednou dobrý večer nebo podvečer. Vítám vás na dalším z cyklu seminářů Pražské školy Alternativ, tentokrát na téma práce, řešení nebo problém. Pražská škola Alternativ je projekt primárně Ekumenické akademie, který se realizuje s finanční podporou nadace Rózy Luxemburkové, za což děkujeme. Ale samozřejmě se na tomto projektu také podílejí další organizace. Dnešní téma nese titul Práce, řešení nebo problém. My bychom se vlastně v dnešním semináři měli pobavit o konceptu práce ve smyslu určitého étosu, který vlastně vytváří nebo rámuje vůbec tu severoatlantickou modernizaci, to znamená vytváří mimo jiné způsoby toho, jak jsou vlastně lidé integrováni do společnosti. Měli bychom se nad tímto tématem zamyslet třeba i trochu kriticky. Myslím, že se nám podařilo dát dohromady dva řečníky, kteří zastávají do určité míry stanoviska, která budou v určité diskuzi. Takže tím rovnou přistoupím k představení řečníků. Prvním z nich je po mé pravici Václav Exner, který je tedy z iniciativy AZ. A druhým z řečníků je Tomáš Tožička, který je také z iniciativy AZ, ale také mimo jiné s Edukonu a je možné o něm říci, že je to rozvojový expert. Takže tímto obou pánům děkuji, že souhlasili s tím, že zde vystoupí. Ten podoba toho panelu bude taková, že každý z těchto řečníků bude hovořit přibližně 20 minut na to téma práce, řešení nebo problém a poté by měla následovat diskuze i tedy s vámi. Takže já už rovnou předám slovo Tomášovi.